Ahojky, vítám vás u dnešního videa a dnešní video bude vlog. Teď co jsme skončili ve škole a vlastně máme zítra pololetní prázdniny, takže nejdeme do školy jeden den, ale i tak. Takže Luca už před chvilkou odfrčela a já taky vlastně teď čekám, až mi pojede vlak. Pojedu rovnou do Prahy k babičce, takže vám budu točit takhle, jak budu u babičky. Zítra máme taky plány a vlastně potom budu i doma a tak. Akorát teď jsem úplně mega naštvaná, protože mě tady jakoby jezdí víc vlaků do Prahy, ale nějaký jsou delší, nějaký jsou kratší. A já jsem mohla teď jet prostě ve 13:50 něco nebo 40 něco. Ale já jsem si toho nevšimla, že jo, takže jedu jakoby tím stejným, ale až za hodinu. Prostě úplně zbytečně. Jako, jsem blbá já, nebo jako, já nevím, prostě takhle už jsem mohla být prostě o hodinu dřív u babičky. Ne, já tady budu jak dement čekat. Budu si tady jíst svoje prostě oříšky, co tady mám. A budu tady čekat prostě hodinu na vlak, že jo. Ještě k tomu sama, protože sice jela Luca na druhou stranu, ale mohli jsme jít spolu. Ale ne, prostě, já jsem jenom blbě koukala. Já už jsem jakoby vyjela teprve před chvilkou, protože vlak měl 15 minut zpoždění. Kvůli tomu, že dneska zase začalo sněžit. Nechtěla jsem, aby sněžilo. Ne. Už má začínat jaro a ono prostě sněží. Ale už konečně sedím ve vlaku a no, přijedu babičce trošku díl, ale tak ono to asi nějak jako nevadí, no. Takže se vám ozvu potom asi až v Praze, když si jdu poslouchat písničky a tak. Já už jsem teď v Praze, už jsem dorazila do cíle jakoby. Teď už jdu jenom od autobusu k babičce a všude tady sněží, takže super pecka. A už se na ně těším, nemůžu se dočkat, jakože s babičkou a s dědou jsme se dlouho neviděli. A prostě tak. Takže, no, jako cesta byla docela zajímavá. 3 přestupy a prostě dlouhá, ale tak jako dalo se to, jo. A mám pocit, že se mi za chvíli ten kufr rozpadne, protože mu držou kolečka. A přijde mi, že se jako zasekává, že prostě nechce úplně jet, takže jestli mi přestane fungovat i kufr, tak je to fakt super. Já už jsem teda u babičky delší dobu, jinak se omlouvám, jestli je tady jako horší světlo, ale už jakoby fakt večer, takže toho není moc vidět. Ale měli jsme k večeři salát s kuřecím masem a bylo to fakt jako výborný. Koupila mi i zero kolu, protože prostě já jsem minule říkala, když jsem tady byla, že jako kupovali normální a já jsem byla taková jako, že bych si dala spíš tu zero, že ji mám jako radši a tak. A prostě mi ji teď jen tak koupila a udělala mi z ní úplně radost. A rozhodla jsem se, že si půjdu na chvíli zacvičit tady takhle na rotopedu. Takže si dám třeba půl hoďku a potom se půjdu osprchovat. Hotovo. Jsem hodně spocená. Já jsem teď docvičila a mám z toho úplně skvělý pocit. Jela jsem asi 8 kiláků, myslím si, že jsem to měla nastavený asi na necelých 16 minut. A za 16 minut mi přijde 8 kiláků úplně krásných, jako nejsem žádný specialista, takže fakt nevím, jestli je to jako moc dobrý, nebo jestli je to jako špatný, ale já si budu říkat, že je to jako hodně, že prostě jsem za sebe ráda, jsem na sebe pyšná, že jsem se takhle dokopala a jenom bych chtěla říct, že pokud není 12 hodin večer, nebo nevím, 2 hodiny ráno, jo, tak prostě vstaňte a jděte něco dělat. Stačí 15 minut denně, ale prostě můžete jít na procházku se psem, můžete jít s rodinou, se sourozencem, s kamarádama. A když je venku hnusně, můžete se takhle zacvičit doma. Je úplně jedno, hlavně nějaký ten pohyb, protože vám za to vaše tělo poděkuje. A vlastně čím víc to budete opakovat, tím víc si to tělo bude zvykat a vytvoříte si vlastně disciplínu. A to je hrozně důležitý, protože pokud nemáte nějakou motivaci a disciplínu, tak je to potom hrozně těžký, vím, o čem mluvím. A jsem ráda, že jsem teď za poslední dobu začala jako zase pravidelně cvičit, že si chci prostě to tělo zpevnit, chci to připravit prostě na léto, tam se budu víc hejbat, budu víc sportovat, takže na to už se těším. A samozřejmě zase, až bude hezky, tak můžete chodit ven hrát volejbal, badminton, fotbal, úplně cokoliv, ale fakt jako pokud se rádi hejbete, je to jedině dobře, protože je to fakt důležitý.
Dobré ráno, je 7:51, já jsem tady jako měla budík na 8, ale zbudila jsem se nějakým důvodem dřív a půjdu si udělat snídani, takže vás vezmu s sebou. Která mi chce pochutná, tak si ji objednám a buď tam máme jogurty nebo nějaký pečivo se šunkou, se sýrem, ovoce. A nám to jako docela střídají, ale když se to nedávám, tak si většinou beru mysli s mlíkem nebo s jogurtem na pokoji, co mám jakože z domova přivezený věci. A jako střídají to dost, no, někdy tam máme i koblihy a tak, bábovku. Těstovinový salát, což byl teď třeba na tohle pondělí. Nebo míváme jako nějaký bagety nebo tortily a tak prostě, co se zabalí a donesou nám na pokoj. Já už se teda chystám a beru si tohle z toho tričko s dlouhým rukávem a modrý džíny, ještě k tomu budu mít takový růžový svetřík. A chtěla jsem vám říct, co teda dneska máme v plánu. Máme to teda, že budeme já s babičkou, takže takový holčičí den a jedeme teda na smíchač a babička chtěla sehnat, teď nevím, čepici, rukavice, šálu, něco takového a řekli jsme si, že to rovnou vezmeme jakoby s kafíčkem, že jo, ale tím, že jedeme teď ráno, tak půjdeme vlastně i na oběd tam někde a já bych se tam chtěla podívat po nějakých věcech, protože mi dochází gel na vlasy, potřebuji se kouknout do knihkupectví, protože tam je teď 20% sleva s vysvědčením, takže to je skvělý. A chtěla bych se podívat po nějakém svetru a kalhotech, takže uvidíme. A půjdeme takhle nakupovat, potom se vrátím zpátky sem a vezmu si věci a pojedu domů ještě večer. Takže to bude bude toho hodně, ale já si myslím, že to bude fajn, že si to užijem a že si to užijete i vy s náma. Takže já si jdu teď ještě připravit, jdu se navonět, nevím, jestli se budu malovat nebo ne, protože jakoby nechci se potom zase odličovat. Ale nevím, jestli si dávat aspoň řasenku, uvidím. Každopádně to tady nebudu zdržovat, protože nám asi za nějakých 40 minut jde autobus, tak abych to všechno stihla. No, to je malý kafe. Já mám střední, ty máš malý, no. Já jsem si dělala střední ledový macchiato z pistácií. Dávala jsem se ho i v minulém vlogu, protože mi fakt jako chutnalo. A babička si dala pistáciový latte, protože teď mají tu limitku. A fakt krásný to úplně. Doufám, že to bude chutnat. Takže my si to jdeme vypít a popovídat se. A když se taky líbí podobný tyto. To je kombinace barev se mi. Růžová se zelenou. To by... To je veliký. No to vypadá veliký. To je XS. Jo, no tak asi to má být volný.
zkoušíme. Ale prostě jako... Co to je prostě? Obrovský. Tak tyhle ty jsou o velikost menší a neodstávají mi tolik a prostě mi přijde, že mi jako sedějí, takže asi možná je vezmu, uvidím, ještě si vyzkouším tady ty šedivý a uvidíme, jak mi budou. Já vím. Stradivarius. Jsem si zkoušela takovouhle košili a je docela jako pěkná. A ještě si tady vyzkouším nějaký další 3 barvy a uvidíme, co si vezmu a co ne, ale jako nějakou košili bych si chtěla odníst, protože mám samý velký a prostě potřebuji nějakou takovouhle. Teď jsem v rezervédu a furt hledám kalhoty, protože v New Yorku jsem si je zatím nekoupila, možná se pro ně vrátím, uvidím. Ale teď jsem tady našla takovýhle černý a ty se mi jako mega líbí, ale mám na sobě S a jsou mi jako volnější, ale zase XS, tak to mi bylo takový, že jsem ho prostě skoro nenatáhla, takže já nevím. A ještě si zkusím tady ty tmavě modrý a uvidíme, ale nějaký džíny prostě potřebuju odníst a potom půjdeme s babičkou asi na oběd už. My jsme s babičkou v Ugu a já jsem si dala poprvé takhle rýži, protože vždycky si tady dávám buď noky, anebo ty wrapy. Ale jsem si dala, já teď nevím, co to bylo přímo, teriyaki chicken ball, takže je tam kuřecí maso, rejže, vajíčko, fazole s okurkou a nějaký zelí. A babička si dala nějaký taky s uzeným kuřecím wrap a pomerančovou šťávu. Takže my si to teď jdeme spapat a potom už pojedeme domů za dědou. My už jsme se vrátili domů, teď přímo jsem si prostě hned sedla k počítači, abych vám to tady natočila. Není toho málo, ale jsem za to extrémně ráda. A jsem ráda, že jsem investovala do takových věcí, protože já jsem prostě potřebovala. A pokud byste chtěli try on, tak mi určitě dejte vědět do komentářů a můžu to natočit na TikTok, protože si myslím, že to spoustu z vás bude zajímat. Byli jsme v DMku, takže tam jsme si koupili jakože mě a ségře pinetky do vlasů, protože si prostě rádi děláme takový ty držely, účesy a tak, takže ty byly potřeba a ty stály 75 korun. Byly tam poslední, tak snad to bude v pohodě. Já to tady budu tahat z tašek, protože to máme všechno namíchaný. Potom tady mám 2 deodoranty. Mám tady úplně stejný, to je můj oblíbený od Bali, já mám takovýhle i na intru. A takže mám jeden pro mě, jeden pro ségru, to si myslím, že by se jí mohlo líbit, protože je to vůně kokos a vanilka a to jsou prostě naše nejoblíbenější vůně. Potom tady máme ještě pro ségru sprcháč vanilkovej. Má to úplně nádherný jako balení, takový zlatý, fakt moc pěkný, mě je tam spoustu vůní, ale ségra je prostě vanilková, takže to má další vanilkovou věc. A potom jsem šla, to bylo hlavní věc, protože jsem šla do drogérky, tak jsem si zase kupovala ten gel na kudrnatý vlasy, protože mi dochází. A nevím, kdy bych jela do Prahy nebo tak, takže jsem si to prostě koupila do zásoby. A ještě tu mám poslední věc z drogérky. A proto jsem se tam taky šla a to je ricinový olej. Ten určitě znáte a já jsem hledala dlouho nějaký serum na řasy. Používala jsem myslím si, že od stejné značky, tak jsem používala serum na řasy asi minulý rok. A nevím, jestli jsem viděla úplně nějakou změnu, ale vím, že ten ricinový olej doporučuje jako hodně lidí na TikToku a hodně to i pomáhá, nebo minimálně ti to udělá ty řasy zdravější. A myslím si, že ho má i ségra, takže jsem se ho koupila a vyzkoušíme to. Já doufám, že to jako pomůže, protože jestli ne, tak už fakt nevím, co na to. Nechce se mi úplně kupovat serum na řasy za 2000. Pak jsme byli v tom Stradivariu a tam jsem si taky šla pro věc, kterou už jsem měla vyhlídnutou. A to je svetr, který máte vlastně takhle, jakoby, že vám je vidět jedno rameno. Je hnědý barvičky, je fakt krásný. Má takhle ty uší rukávy, má i ten spodek takhle. A ten mám teda ve velikosti S a stál mě 550 korun. A fakt se mi jako líbil, měli ho v několika barvách, ale já jsem měla vyhlídnutý ten hnědej a jsem extrémně ráda, že jsem se ho koupila, že ho tam měli. Mám tady takovouhle nádhernou, takovou jako tmavě červenou mini peněženku, která je vlastně takhle jakoby na drobásky a vlastně se takhle otevře a máte to na karty a na papírovky.
A mně se extrémně líbí, jak je to lesklý a jak je to v takový červený nebo červeno-hnědý barvě a fakt je moc krásná. Já jsem na ní koukala už minule, když jsme byli na Chodově, ale furt jsem jako váhala, takže jsem si ji vzala. Další věc ze Stradivaria, tam jsme nakoupili asi nejvíc věcí, si myslím, tak je košile. A tu mám ve velikosti S a stála mi taky 550. A je to takováhle košile, ona je to teď rozeplý, jo, ale je to taková, že přímo jako na tělo, že vám to není volný. Takováhle bílá s černýma proužkama, moc se mi líbí. A poslední věc ze Stradivaria je taky košile, akorát modrobílá a má trošku jinačí střih. Tu mám taky ve velikosti S, taky za 550 korun. A ta má takovejhle střih, je vlastně taky kratší, ale má to tady, abych to ukázala dobře, tak tady to má takhle jako, no, já nevím, jak to říct, prostě má to takhle oddělený jakoby prsa od pasu, od břicha, že to dělá takový jakoby hezký efekt a taky jsem po ní koukala už delší dobu, takže jsem ráda, konečně mám košile do školy. Potom jsme vlastně už byli v posledním obchodu a to byl Stradivarius, halo, byl rezervé a tam si teda víc nakoupila babička. Já od té doby, co chodím s babičkou jako takhle nakupovat, tak vždycky odneseme něco z rezervédu, jakože za mě je to náš oblíbený obchod, já tam fakt jako ráda nakupuju a nejlepší ten obchod je prostě na Andělu, si myslím, protože prostě v ostatních jako obchodních centrech mi přijde, že tam toho nemají tolik. Takže první, co si babička koupila, je takovýhle krásný tričko s kytičkama. Má to mini kytičky, má to velký kytičky a fakt jí to sluší. A má ho v velikosti M a platila za něj 500. Jo, takovýhle obyčejný bílý, ale ona říkala, že by si to vzala třeba nějaký černý sukně, když půjde třeba do divadla nebo tak a já si myslím, že je to fakt jako moc pěkný. Je to takový obyčejný, ale zároveň je to zajímavý, chápem? Potom tady má další bílou věc a to je teda svetr a ten má zase s kytičkama takhle, akorát na tom má ty kytičky takový jako perličkový, takový jako holografický a ten se hnal ve výprodeji za 230 korun v M-ku a je to prostě klasický svetr a zajímavost je, že má takhle vlastně ty rukávy jako balónový, že na konci to je takhle zužený a to se mi taky jako moc líbí a moc si to sluší. A není ani tak těžký, je fakt příjemný. Potom tady mám úplně poslední věc z nákupu a to jsou kalhoty, na které jsme všichni čekali. Já jsem fakt jako šla s tím, že potřebuji nějaký džíny, ale já mám prostě problém, že v pase mi to je velký, ale zase přes zadek a stehna to nenatáhnu. Takže ty, jak jsem si zkoušela v New Yorku, ty tmavě modrý, tak furt jako uvažuji, že bych se pro ně vrátila, ale uvidíme. Já se bojím totiž, že by se nevytáhly a že by mi byly furt tak jako ty uplý, ale nevím. Jakože můžete mi dát vědět, jestli se vám na mě líbily ty tmavě modrý džíny z New Yorku, protože já furt jako váhám. Je dost pravděpodobný, že se pro ně možná vrátím. Ale sehnala jsem teda kalhoty v rezervédu a to takovýhle krásný černý džíny. Má to takhle jakoby, no, kamínky, chápeme. A má to vlastně takhle po celý délce, to jste mohli vidět vlastně na videu. Nohavice to má jakoby s rozparkem. Jsou mi krásně dlouhý, jakože nejsou krátký jako ty šedivý třeba z New Yorku. A ty jsem si brala ve velikosti 36 a stály mě 900. Nevím, jestli to tam je vidět. Takže z těch mám extrémní radost a jsou takhle jako obyčejný. Jsou mi volný v pase, takže jsem si musela stáhnout níž, aby to bylo v pohodě a když tak si to stáhnu páskem nebo nějakýma tkaničkama. A fakt z nich mám extrémní radost. Jakože měli tam i velikost menší, já jsem se zkoušela, ale tam fakt byl problém, že jako prostě se mi to zaseklo o zadek. Já jako zase tak velký zadek nemám, jo, ale bojím se, že třeba, nevím, třeba se najím víc, nebo já nevím a prostě bych to na sebe nenavlíkla a hrozně by mě to mrzelo. Takže jsem si vzala radši větší a snad mi budou dlouho, no. Takže tak a to je vlastně úplně všechno. Já si jdu zabalit a jdu si odpočinout, protože potom mi asi ve 4 jede autobus a jedu zase na Čerňák a jedu domů. Takže to jdu nějak pobalit a asi se vám ozvu potom, až nějak budu vyrážet. Já jsem právě dorazila domů, teď si půjdu vybalit věci, půjdu si to uklidit a musím
si tady dát ten pokoj trošku do pořádku, protože minulý víkend jsem si nestihla uklidit a je tady fakt jako prach, bordel a potřebuji tady uklidit pověšený prádlo, potřebuji si potom zítra i vyžehlit a dát to nějak dokupy, protože já když nemám uklizený pokoj, tak potom prostě jsem taková jakože nesla. Prostě já to tady musím mít uklizený, srovnaný, hezky vyčištěný. Takže se do toho pustím už dneska a zítra ráno už to jenom jako tak nějak doklidím. Potom bych si chtěla ještě napsat deník, protože jsem k narozkám vlastně dostala deník tam a zpět, je to vlastně ten 5letý deník, nevím, jestli znáte. Ale takže ten si píšu vlastně každý den. Jsem ráda, že jste video dokoukali až do konce, doufám, že se vám líbilo. Budu ráda, když mi to zanecháte like a ještě líp bude, když necháte odběr. Samozřejmě i za komentář budu vděčná a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!